Čarodějná mošna pohádek. Pohádka o třech bratřích. Byl jeden hajný a měl tři syny. Byli si tak podobní, že jim lidé říkali trojčata. Od malička byli v lese a sotva to trochu odrostlo, už to sbíralo jahody nebo houby, a domů se to přišlo jen najíst a vyspat. Když byli starší, kluci nadháněli tátovi zvěř, dávali pozor po jestřábech, v zimě stopovali kuny, ale učení jim nevonělo. Za pár let se z hochů stali pěkní mládenci a Hajny věděl, že se žádného nemusí ptát, čím by chtěl být. Všichni tři se chtěli dát na myslivectví. Otec si je jednou zavolal a řekl jim: Chcete být myslivci, ale pořádný myslivec nesmí zůstat doma za pecí. Musíte do světa, abyste něco zkusili a poznali, jak to jinde chodí. Hoši byli rádi, že uvidí jiné lesy. Hajná dala každému po bochníku chleba, táta přidal pár grošů, rozloučili se a dali se na cestu. Dlouho šli, až se dostali na hranice panství, kde jejich otec sloužil. Na kraji lesa stál starý dub. Nejstarší bratr řekl. Bratři, rozejděme se. slibme si, že se tu do roka a dodnes sejdeme a nechme si tu znamení. Každý zarazíme do dubu nůž a přijde, který z nás dříve, hned pozná, jak se ostatním daří. Či nůž bude zrezavělý, toho potkalo neštěstí. Bratři udělali, jak nejmladší řekl, rozloučili se a nejstarší šel napravo, prostřední si vybral cestu nalevo a nejmladší sedal rovnou. Nejstarší přišel ke krásnému zámku a hned dostal službu. Byl za mládence ve velikém lese a líbilo se mu tam. Jednou časně ráno si vyšel se psem, aby poznal les, ve kterém ještě nebyl. Dlouho chodil, najednou před ním vyběhl zajíc. Takový veliký s černými slechy, jakého ještě neviděl. Střelil po něm, zajíc udělal kotrmelec a zůstal ležet. Mládenec byl už umdlený, i zašel si na mítinu, na které leželo plno velikých kamenů, sedl si na jeden, rozdělal oheň a upekl si toho zajíce. Kde se vzala? Tu se vzala, najednou před ním stála škaredá baba. Celá vyzáblá, se špičatou bradou, oči měla jako uhlíky a celá se třásla zimou. Pes na ní vrčel, baba se schoulila a zaskuhrala. Uhu, uh, mladý panáčku, zima mi je, zimou se střesu. Sotva na nohou stojím, smím si přisednout k ohničku? Mládenci se baba nelíbila, ale bylo mu ji přece líto a řekl: Proč pak byste nesměla, jen si sedněte, jeli vám zima? Bojím se tvého psa, panáčku, řekla baba. Prosím tě, švihni ho trochu, třeba tímhle prutem tebe poslechne a přestane vrčet. Myslivec vzal prut, švihl psa a pes hned skameněl. Baba se zasmála, najednou jí zima přešla, jako kočka skočila k ohni, popadla zajíce, držela ho nad ohněm a říkala. Peču, peču zajíce, mně zajíc, tobě nic. Mládenec seděl, jako by ho přimrazil a než se vzpamatoval, baba ho švihla tím proutkem a myslivec skameněl. Prostřední bratr byl také ve službě, ale po nějakém čase odešel, aby ještě poznal kus světa. Dostal se na ten zámek, kde byl nejstarší bratr, přišel k pánovi a prosil o službu. Pán si ho prohlížel, podoba mu byla nápadná a najednou povídá: Nemáš staršího bratra? A není také myslivec? Mám, řekl mládenec, ale kde je, nevím. Byl u nás, řekl pán, a ztratil se v lese. Nevíme, co se s ním stalo. Chceš-li, můžeš po něm převzít službu. Ale to ti povídám nechoď do toho starého lesa za potokem. Straší tam a mohlo by tě tam potkat neštěstí. Mládenec zůstal na zámku, služba se mu líbila, jen ten les mu nešel z hlavy. A rád by byl vyskoumal, co to tam je za strašidlo. Jednou si vyšel se psem do lesa, za potokem, chodil dlouho, také zastřelil zajíce, dostal se k tomu kameni a všecko se s ním dálo jako s nejstarším bratrem. Baba ho švihla proutkem a myslivec skameněl. Nejmladší bratr byl zamyslivce u jednoho knížete a měl tu za dobrou službu. Když docházel rok a den, co se bratři rozloučili, vzpomněl se na bratry Poděkoval knížeti ze služby a šel domů. Přišel k tomu starému dubu, do kterého všichni tři zarazili své nože. Jeho nůž byl čistý, ale druhé dva byly rezavé až po rukojeti a z toho poznal, že se bratrům stalo neštěstí. Ani domů nedošel, odpočinul si a umínil si, že bratry vyhledá. Nejdříve se dal napravo po cestě, kterou šel nejstarší bratr. Dlouho šel, přenocoval v lese a druhého dne potkal starého myslivce, který vedl dva veliké krásné psy. Hned se dal s mládencem do řeči a ptal se ho, kam jde. Když slyšel, že mládenec hledá bratry, řekl: Stalo se jim neštěstí, ale můžeš je vysvobodit. Dám ti tuhle toho psa. Je jmenuje se Skok. Je rychlý jako střela a nos má ostrý. Na koho zavrčí, na toho si dávej pozor. A nikdy psa netrstej cizím prutem. Sotva to myslivec dořekl, ztratil se v lese. Mládenec pohladil psa, ten se k němu měl přítulně, putovali spolu. A mládenci cesta lépe ubíhala. Chodil po horách a po lesích, až přišel k tomu zámku, kde sloužili oba starší bratři, a prosil pána, aby ho vzal do služby. Pán se na něj dlouho díval, podoba mu byla nápadná. I zeptal se ho: Nemáš dva starší bratry a nejsou myslivci? Mám, řekl mládenec. Ale nevím, kde jí jsou. Byli u nás, řekl pán, ale ztratili se v lese a nikdo neví, co se s nimi stalo. Chceš-li, zůstaň tu, ale nechoď do lesa za potokem. Straší tam a myslíme, že právě tam tvé bratry potkalo neštěstí. Nejmladší bratr poděkoval pánovi, zůstal u něho ve službě ale hned druhého dne vzal svého skoka a šel do toho lesa za potokem. Najednou před ním vyběhl divný, veliký zajíc s černými slechy, jakého ještě neviděl. Zastřelil ho a přišel na mítinu, kde bylo plno kamenů. Bylo mu divné, že skok pořád obcházel kolem těch kamenů a smutně vil. Mládenec hned viděl, že tu není něco v pořádku a řekl si, že si dá dobrý pozor. Sedl si na jeden z těch kamenů, rozdělal oheň a pekl zajíce. Kde se vzala, tu se vzala, najednou před ním stála škaredá baba a celá se třásla zimou. Skok na ní divoce zavrčel, baba se schoulila, a zaskuhrala. Uhu, mladý panáčku, zima je zimou se třesu, sotva na nohou stojím, smím si přisednout k ohničku? Mládenec z baby nespustil oka, nelíbila se mu, ale řekl. I sedněte si tu, jeli vám zima. Ráda bych, skuhrala baba, ale toho psa se bojím pořád na mě vrčí. Tu máš proutek, trochu ho švihni, tebe poslechne a nechám ne. Jen to baba řekla, mládenec si vzpomněl, co mu řekl starý myslivec. Pískl, skok strhl babu na zem a stál nad ní, že se nemohl ani hnout. Mládenec jí svázal ruce a nohy Proutek ji hodil do ohně a křičel. A teď mi pověz, kde jsou moji bratři, nebo tě dám psu, aby tě roztrál. Baba se zaškaredila a řekla. Poděkuj se tomu, kdo ti takhle poradil, nebýt toho. Bylo by se ti vedlo jako tvým bratřím. Tuhle jsou ty dva kameny, to jsou oni. A ty menší kameny jsou jejich psi. Jsou-li to moji bratři, řekl mládenec, tak je babo hned vzkřísíš, nebo tě skok na cáry roztrhá. Baba viděla, že je všecko marné i řekla. Sáhni do mého kapsáře, je tam hrniček s mastí zavinutou do plátna. Tou mastí kameny potřeš a bratři i psi budou jako byli. Myslivec tak udělal a za chvilku se objímal s bratry, kteří nevěděli, jak se stalo, že tak dlouho spali. Potom pomazal mastí i oba menší kameny a psi obou bratří vyskočili, radostně štěkali a hráli si se skokem. Když byli tři bratři zase pohromadě, Nejmladší se rozhlédl po a řekl babě. A co tyhle ostatní kameny? To jsou jistě také lidé, které si ty, babo zlá, zaklela. Baba se zasmála, ale neříkala nic. I vzal nejmladší bratr Mast, bratři mu pomáhali a za chvíli vzkřísili ještě mnoho myslivců a všelijakých pocestných, co je baba v lese zaklela. Když to viděla, celá zčernala, vykřikla a rozsypala se na hromádku popela. Z popela vyletěl černý havran, zakrákal a ztratil se nad lesem. Tři bratři se vrátili se všemi, které nejmladší vysvobodil do zámku, pán se radoval a nejmladší bratr. Dostal velkou odměnu. Pán ho ustanovil prvním myslivcem. Bratři se vrátili pro rodiče a přivedli je na zámek. Všichni tam měli zaopatření a dlouhá léta šťastně žili. Skoka myslivec pěkně dochoval až do smrti.